Vysoká inflace, slabý kurz koruny, který Česká národní banka dost pracně udržuje na hranici 24 korun a 70 haléřů. To všechno dohromady ovlivní a prodraží dovolenou v zahraničí každému, kdo se na ní chystá. Jak alespoň trochu ušetřit, kde a za jakých podmínek vybírat z bankomatu, i to budou témata dnešního fokusu České bankovní asociace. A probereme i to, kam se vyvinuly platební metody. Od karty v mobilu přes placení hodinkami až po prstýnek, který umí úplně to samé. Vítám vás a vítám taky naše hosty, kterými jsou Michal Černý, ředitel Mastercard Česká Slovenská republika. Dobrý den. Dobrý den. Je tu s námi Jitka Haubová, členka představenstva Komerční banky. Dobrý den. Dobrý den. A v neposlední řadě Tomáš Hládek, expert na platební styk České bankovní asociace. Dobrý den, Iva. Dobrý den. Češi, kteří vyrazí na dovolenou po Evropě, v posledních týdnech sledují, jak se daří české měně. Ta už zůstává několik týdnů na zhruba stejné hranici, s největší pravděpodobností ale jenom díky umělé pomoci České národní banky. Touto dobou přitom už měli lidé měnit euro mnohem výhodněji, alespoň co se predikcí týče. Znamená to tedy, milí hosté, že se opravdu dovolená v zahraničí prodraží už jenom kvůli kurzu koruny, paní Haubová? Tak matematika zahraniční dovolených je vcelku jasná. Dvojciferná inflace zdražuje dovolenou a zároveň silná koruna ji zlevňuje. Ale když máme oba tyto faktory negativním směrem, tak dovolená je dražší. Nicméně z našich statistik zatím nevyplývá, že by klesaly počty transakcí, natož objemy. Naopak obojí roste. To znamená, že se máme stále ještě dobře. Na průměru to tak určitě funguje. Pánové, myslíte si, že může současný stav odradit lidi od toho, aby cestovali na dovolené do zahraničí? Já si myslím, že možná některé ano. Na druhé straně díky tomu, že tady probíhala v minulých letech ona nemoc rozšířená a pandemii nazývaná, tak lidé rádi cestují, Češi určitě, a myslím, že díky tomu to cestování nižší nebude. Pane Černý. No, já můžu potvrdit to, co říkala paní Haubová, protože my ze statistik jasně vidíme, že právě to odvětví cestování turistického ruchu, to znamená aerolinky, hotely a jiní poskytovatelé služeb v cestovním ruchu, skutečně teď zažívají takovou pokovidovou renesanci. Letošní rok je vlastně prvním rokem, kdy už od jeho začátku vidíme konzistentní nárůst objemu transakcí a jsou konzistentně vyšší, než tomu bylo před covidovou pandemií. To znamená, zdá se, že ten sektor se konečně z toho covidového šoku oklepal a je zde vidět masivně efekt odložené spotřeby. To znamená, právě i tato odložená spotřeba, aktuálně vyšší poptávka, může být také něco, co samozřejmě tu letní dovolenou může prodražit. Jaké si myslíte, že můžou být největší problémy při cestování do zahraničí? Tak na jedné straně už může být problémem to se někam do zahraničí dostat, protože také vidíme to, že na letištích, která propustila hodně svých zaměstnanců, tak se posledních týdnech vytvářejí fronty a občas problémy. Doufám, že se to nebude dále prohlubovat. A pak také, aby byl ten dostatek těch financí a toho, co tedy lidé chtějí na té dovolené zažít a realizovat. Dá se už dnes z platebních transakcí vysledovat, zda lidé spíše volí pobyt, ať už víkendový nebo dovolenkový v Česku nebo v zahraničí? No já můžu říct, že v tuhletu chvíli stále platí, že čísla zahraničních transakcí se neustále zvedají. Platí to jak pro první kvartál tohoto roku, tak začátek druhého kvartálu. To znamená, ta zahraniční dovolená je právě to, co je zajímavé pro Čechy a je to právě ten efekt té odložené spotřeby. Viděli jsme, že i v průběhu pandemie COVID během letních měsíců ten domácí turismus v zásadě držel ten sektor nad vodou, takže zde se ten trend nemění, ale kde se to mění je právě to zahraniční cestování, ke kterému se vracíme. Já tohle určitě můžu potvrdit, protože my samozřejmě můžeme si rovnávat teďka květnové základny, takže to je ještě před dovolenými. Nicméně je jednoznačně jasné, že spoustu lidí utrácí dříve ušetřené peníze, utrácí tu odloženou spotřebu. Tak pojďme k tomu, jakým způsobem se tedy chovat v zahraničí. Zda tam najdeme alespoň nějakou skulinku, kde třeba ušetřit a přitom se
až tolik neomezovat. Jednou z možností, která je bezbolestná, ale přitom potřebná, stačí si správně vybírat z bankomatu. Každý, kdo někdy stál v zahraničí před bankomatem, už viděl podobný obrázek. Nabídku, že si můžete vybrat s takzvanou konverzí měny, což může být lákavá nabídka, říká totiž, kolik si banka strhne v korunách, jenže lákavé neznamená vždy výhodné. Je tohle ten největší strašák konverze měny? Určitě. Vlastně, jestli chcete v zahraničí ušetřit na bankovních poplacích, což je relativně jako malá částka, to si musíme říct, tak je to konverze. A vlastně ta základní hlavní poučka, a není to jenom na bankometech, je to i na platebních terminálech, vždy zvolit lokální měnu. To znamená, když budu platit v Polsku kartou za benzín, tak zvolit zloty. Proč? Protože právě tam nedochází k konverzi. Navíc, když ta vaše karta nebude korunová karta, ale ještě k účtu eurovýmu, tak tam bude ta konverze dvakrát. Kdo tenhle ten poplatek získává, je ta polská benzínka a její banka. Já bych to také doporučil, protože nevíte vlastně, kolik těch zprostředkovatelů se na té transakci může podílet. Když zadáte tedy to, že se má zaplatit v lokální měně, tak tu transakci vlastně a tu konverzi provede vaše banka, která vám vydala tu platební kartu a máte jasný vztah. Dá se v tuhletu chvíli nějakým způsobem specifikovat, o kolik peněz lidé takovouhle transakcí tím špatným zmáčknutím tlačítka přicházejí? Jestli jsou to jednotky procent, dejme tomu 3% nebo 10%. Tak, jak říkáte, Jednotky procent, protože vy jste zmiňovala, že jde o relativně nízké částky, které se ale při jednotlivých transakcích můžou nasčítat a vlastně už potom na konci dovolené, když budeme dělat takový sumář, tak můžou jít do vysokých hodnot. Také potvrzuji, že by to v současné době byly tak ty jednotky procent. Ono na to má také vliv to, že v této oblasti jsou přijaty určité normy, evropské normy, kde vlastně klient má být informován o tom, jak by ten kurz měl vlastně vypadat, protože když si nezjistíte předtím, než do dané země jedete, jak by vlastně měla vypadat ta výměna, tak můžete být v těch problémech. A k tomu, že se toto nějakým způsobem ohraničilo a dali se nějaké povinnosti těm provozovatelům, tak vlastně bylo ovlivněno tím, že ty ztráty, které klienti měli, a tu informaci mám z tisku před zavedením, tak byly nějakých 13-14%, což už je poměrně vysoké číslo. No, já tady právě mám, pardon. Kdybych to ještě doplnila, vlastně ta obsluha té polské benzínky, ten můj příklad, by vám měl ukázat, jaký je kurz. Ale když to neudělá, tak vlastně ten kurz může být různý a je to výnos té benzínky. Částečně. Já k tomu možná ještě doplním, že to téma právě kurzu je nesmírně důležité a jedna věc, která tady ještě nezazněla, myslím, že je hodně důležité jí zmínit, že v zásadě už to, že si Češi do zahraničí vezmou platební kartu a platí tou platební kartou, je cesta právě k tomu, jak ušetřit v porovnání s tím, kdy si vyměňují hotovost ve směnárně, protože právě platba platební kartou na dovolené, tak jak už kolegové tady komentovali, je tou cestou, jak se dostat právě k tomu nejvýhodnějšímu možnému kurzu. Tak jakou kartu byste doporučil? Debetní, kreditní? To není otázka toho, jestli ta karta je debetní nebo kreditní. Tady ten rozdíl záleží skutečně spíš jako na preferencích daného spotřebitele. Kreditní karta, jak známo, je úvěrový nástroj, debetní karta nikoliv, ale co se týče směnného kurzu, tak ten je typicky pro tyto produkty nastavován karetní asociací, bankou, ale neodlišuje se v oblasti typu produktu. Když jsme mluvili o tom, že by si člověk měl zjistit, jaký kurz vlastně je používán, měl by si také zjistit například kvůli tomu typu té karty, jestli třeba v té dané zemi, když si chcete půjčit vůz, jestli netrvají na tom, abyste měla kreditní kartu. Protože pro tu společnost, která ta auto půjčuje, to je určitá záruka toho, že tedy banka byla ochotná vám kartu vydat, tedy že vám nějakým způsobem důvěřuje a oni mají jistotu, že jim bude zaplaceno a vaše banka si to, když tak vyřídí s vámi posléze.
To je pravda. Navíc my nabízíme službu naší karetní linky. Když jdete někam do zahraničí, zejména do těch exotických zemí, tak je dobré do banky zavolat, protože když potom najednou zaplatíte v Thajsku, tak se může stát, že my si budeme myslet, že to je potenciálně podvodná transakce a budeme vám volat. Takže aby jsme vás nerušili, tak to jsou dvě vlastně služby. Jednak nám to oznámit a jednak právě můžeme říct, jaké jsou standardní metody platby v dané zemi. Existuje na stránkách jak Mastercardu, tak Visa ATM lokátor, kde jsou bankomaty. A možná bych potvrdila to, co říkal pan Černý, že většina cestovatelů, turistů do zahraničí dneska nevyměňuje si peníze ve směnárně, ale naopak si vybírá peníze z bankomatu. A to jsem se právě chtěla zeptat, jestli je nějaké jednoznačné doporučení směrem k lidem, zda je výhodnější přijet do místa, vybrat si peníze na místě, abych je měla takzvaně v keši, nebo jestli je výhodnější platit přímo kartou u jednotlivých obchodníků, nebo z toho vlastně nic nevyplývá, protože každá banka má nějakou svoji vlastní politiku a tím pádem si i za jednotlivé transakce, ať už výběr z bankomatu, nebo třeba platbu u obchodníka, strhává nějaké poplatky. Jestli je tam něco, co nám z toho vychází jako jednoznačně nejvýhodnější. Můžu vám to říct na statistikách. Většina lidí dneska si nesměňuje peníze tady v Čechách. Naopak si je vybírá v zahraničí z bankomatu. Je důležité vědět, kolik je za výběr z bankomatu, to vám řekne vaše banka. Je důležité vědět, kolik, ale to je v korunách. Je důležité vědět, jestli ta zahraniční banka, ten zahraniční bankomat nespoplatňuje nějaké poplatky, pak ta konverze, ty směny, ale je vidět, že zhruba 30% klientů v srovnání meziročně více platí kartou, než si vybírá hotovost a pak platí hotovostí. Já myslím, že se dá sestavit vlastně jednoznačný žebříček výhodnosti v tomto. Nejvýhodnější je jednoznačně platební kartou platit v zahraničí přímo na terminálech. Na druhém místě by to byl poté výběr hotovosti z bankomatu v zahraničí v případě třeba, že v dané zemi není takové pokrytí platebními terminály a ta nejméně výhodná v průměru varianta bývá směna peněz ještě ve směnárně. Mm-hmm. A zároveň mě napadá, jestli máme vyhledávat specifické bankomaty, anebo jestli můžeme vybírat případně peníze u takzvaných ATM. Doporučení je vybírat z bankomatů renomované banky. Taky je to výhodnější. Já myslím, že důležité je zejména dbát skutečně zvýšené pozornosti na informace, které ten bankomat předkládá. Samozřejmě podle pravidel karetních asociací, jako je Mastercard, musí každý provozovatel bankomatu transparentně deklarovat veškeré poplatky, které s tím výběrem souvisí, ale samozřejmě konečný uživatel musí tady dávat na tyto informace pozornost, protože jedině tak se dozví, jaký náklad se vlastně k tomu danému výběru váže. My jsme tady i poměrně detailně rozebrali právě onu konverzi měny. Co do budoucna? Nebylo by vlastně dobré něco takového, takovou funkci zakázat? A je to vůbec myslitelné? Prošlo by to přes všechny možné články? Já si myslím, že by to tedy šlo. Technicky možné to je a některé banky dokonce takový postup nabízejí. Na druhé straně je to určitá služba, která se vyvinula a určití obchodníci tady podpořili, čili nějaký smysl měla. Je opravdu na jednotlivých klientech, aby zhodnotili informace, které mají a zhodnotili, jestli ta či ona služba a tato mezi ně patří, je pro ně výhodná nebo nevýhodná. Čili musíme být opatrní. Pane Černý. Já jsem chtěl říct, že možná trochu navázat na pana Hládka a doplnit, že si myslím, že i v tomto případě v zásadě může rozhodnout trh. Protože je pravda, že historicky důvody pro vznik této služby byly. Svým způsobem měla přiblížit hodnotu platební transakce spotřebiteli. Nicméně je také pravda, že v řadě případů toto není ta výhodná cesta, kterou zaplatit. A některé banky už na to reagují, umožňují klientům v zásadě konverzi měn při transakcích zablokovat. A je to tak na rozhodnutí banky, je to tak na rozhodnutí držitelů karet. A myslím si, že takto je to správně. Nemyslím si, že by to mělo jít cestou regulací, ale věřím, že trh se s tímto dokáže velmi snadno vypořádat sám. Takovou politiku razí komerční banka? Ano, my teďka probíhá u nás výměna karetního systému. Jakmile toto dokončíme, tak je tuto možnost budeme nabízet. To znamená v mobilní aplikaci si zablokovat konverzi. Ještě jenom na uzavření tohoto bloku dodám dlouhodobé doporučení.
doporučení z ministerstva financí v případě platby nebo výběru z bankomatu v zahraničí je z pohledu zákazníka ve valné většině případů lepší nechat si transakci vyúčtovat v místní měně a využití terminálem nabízené služby dynamické měnové konverze odmítnout. Takže i tady máme doporučení, by tady není zástupce rezortu financí, tak i v tomto ohledu souzní s našimi hosty. A my můžeme jít dál. Pípnutím zaplatit a odejít. To je dlouhodobý trend především v Česku a 2 roky s koronavirovou epidemií ho ještě posunuli. Kartou dnes platí téměř 60% lidí. Nových možností ale přibývá. Nejsou to jen mobily a hodinky. Kde je tedy budoucnost placení nejenom v Česku, ale na celém světě? Kde to bude podle vás, pane Černý? Tak já si myslím, že ta odpověď se trošičku liší v závislosti na tom, jestli se bavíme o fyzických platbách v obchodech nebo platbách online. Pokud se týká platbách v obchodech, myslím si, že ta budoucnost je dělat tu platbu stále neviditelnější. To znamená, já se domnívám, že velmi brzy bude platit všechno kolem nás a je jedno, jestli to je ten prsten, který jste zmiňovala v úvodu, jestli to je běžná platební karta, telefon, hodinky nebo třeba platební čepice nebo bunda. Myslím si, že budeme obklopeni věcmi, které mohou platit a v zásadě si vybereme pro nás tu nejjednodušší, nejrychlejší variantu. Myslím si, že větší změna nás čeká v platbách online, protože karty byly vždy symbolem takové nejrychlejší, nejbezpečnější a nejjednodušší platby online. Ale je pravda, že zde nutně musí dojít k nějakému dalšímu vývoji. Když se podívám na statistiky, tak Čechům začíná poměrně výrazně vadit, že při platbě online musí přepisovat číslo karty, její platnost. Je to zdlouhavé, v některých případech nemají kartu po ruce, takže zde, myslím, musí dojít k revoluci a jsem rád, že společně s trhem teď pracujeme na implementaci řešení click to pay, což je v zásadě platba online na jedno kliknutí, kde odpadává zadávání veškerých údajů, dochází jen k bezpečnému biometrickému ověření identity, tak jak je to doposud, a tím je platba v zásadě hotová. A to já považuji za budoucnost a nesmírně se na ní těším. Kde vidíte budoucnost vy, paní Halbová? Click to pay my velmi preferujeme. Je to naše součást našeho řešení i součást platební brány, v tom se shodneme, naší GoPay. Ale možná, kdybych to vzala šířej, začala bych hotovostí. Hotovost v České republice neklesá. Možná my tady všichni hodně platíme kartou, ale není to úplně, jako ty karty rostou, obrovsky rostou, ale stále významně roste placení hotovostí. Hotovými penězi. Pak je možnost karty. Pro nás jako banku je daleko výhodnější, když lidi platí kartou, než když platí hotově. Zpracování hotovosti je obecně velmi drahá záležitost. Musí někdo přijet k tomu bankomatu nebo k tomu obchodníku, svést ty peníze, přepočítat je, dovízt do ČNB, vrátit z ČNB. Je to jako poměrně náročná logisticky a drahá záležitost. Takže tomu já preferuji platit bez hotovosti. Tomu rozumím, ale zase, když vám do toho rovnou skočím, někteří obchodníci si stěžují na to, že pro ně je zase nevýhodné. A to je právě ta obrácená strana té karty, protože vy jako občan samozřejmě za platbu karty neplatíte nic, ale platí to obchodník. A tomu se to strhává z marže. Na druhou stranu, jestli chceme mít víc bezhotovostního placení než hotovostního, společně tady s Mastercardem i s Vizou máme akci Česko platí kartou, kdy podporujeme, aby obchodníci akceptovali karty a nabízeme jim platební terminál, my jako jediná banka na rok zdarma. Právě, aby se tohle to dokázalo jako rozvinout. A potom jsou nástroje, kde není karta. To jsme se nezmínili o tom, že? Ještě existují nástroje, kdy platíte z účtu na účet, třeba QR kódem nebo prostřednictvím PSD2 plateb. To je určitě oblast, která se rozvíjí. Pro klienta jako občana je trošku náročnější, je tam víc kroků, ale pro obchodníka je levnější. Mm-hmm. Pane Hládku, jak vám to vychází nejlépe? Já bych také podpořil tuto myšlenku, protože se nám tady rozvinuli za posledních několik málo let takzvané okamžité platby. Ano. Čili když máte tu možnost vlastně, tedy zejména při těch platbách online, kdy máte nějaký ten přístroječek nebo tedy i počítač, kterým platíte, tak použít platbu, kdy ten obchodník nejenom, že dostane potvrzení, že časem dostane peníze na účet, ale že je vlastně může dostat okamžitě v rámci několika vteřin, tak já bych řekl, že tento trend bude stoupat. Už v současné době 20% transakcí, které mezibankovně dneska probíhají v České republice, tak touto cestou zpracováváno je, což jako už jsou statisíce denně, ani si to uvědomujeme, protože
ten trend je i v eurozóně, kde pro platby v eurech je také nějaký standard, jak postupovat a jak realizovat tyto platby. Musím říct, že jsme vlastně trošku napřed, protože v celé eurozóně těch procent těch plateb je jenom zhruba 10. Čili vidíme tady narůstající trend jiného způsobu placení, které je bezpečné, je těmi samými cestami, kde probíhaly ty transakce minule, akorát je zajištěno to, že probíhají v rámci několika vteřin a to kdykoliv 24 hodin denně i o svátcích a víkendech. Teď ještě otázka. Ještě bych se vrátila ke kartě v mobilu. To možná se budeme shodneme, že toto obrovsky roste. Tokenizovaná karta, kdy platíte mobilem, hodinkama. V České republice takhle platí 20%, na našich statistikách 20% lidí, každý pátý z nás a v zahraničí každý třetí. Taky máme ještě co dohánět, jsem si to musela srovnat v hlavě, kdo je na tom líp. Mastercard ale testuje placení obličejem nebo rukou, jak jste daleko a myslíte si, že to lidé přijmou? Tak zrovna placení obličejem jsme už úspěšně otestovali, spustili v Latinské Americe, takže teď už se zabýváme myšlenkou, jakým způsobem ho přinést i na jiné trhy a Česká republika je taky v hledáčku. Myslím si, že to placení lidé přijmou. Z jednoho prostého důvodu. Placení obličejem vlastně není nic složitého, je to vlastně jen o bezpečné identifikaci toho platícího a když si to vezmete do konečného důsledku, dnes už se obličejem či otiskem prstu identifikujete v případě plateb online v drtivé většině případů, takže věřím, že toto by vlastně pro klienty nebylo nic nového, naopak je to nějaký způsob, jak zaplatit zase jednodušeji, ušetřit čas, což je nesmírně zajímavé a nejenom pro toho vlastního klienta, který platí, ale také pro obchodníka, protože pro velké obchodníky je každá vteřina strávená u pokladny samozřejmě nesmírným nákladem a tak se i velcí obchodníci významně snaží ten takzvaný checkout, ten platební proces zjednodušit a zrychlit. Tak uvidíme, kdy to přijde tady do České republiky, jaká na to bude reakce. Novinky čekají i na ty, kteří si přeposílají peníze. Nově by si už nemuseli pamatovat nebo zapisovat číslo účtu. Stačilo by znát jen telefonní číslo toho, komu chcete peníze posílat. V létě se služba začne testovat a tady slova jednoho ze členů centrální banky, která se na projektu podílí. Spustit by se tato novinka mohla už od nového roku. Předpokládám, že službu budeme moci spustit od nového roku, pokud testování neodhalí nečekané komplikace a budou připraveny i jednotlivé banky, které se v současné době na projektu podílejí. To tedy řekl Oldřich Dědek, člen Bankovní rady České národní banky. Tak jak to tedy konkrétně bude vypadat, když budu chtít posílat peníze na telefonní číslo? Tak my jsme určitě jedna z těch bank, která toto řešení podporuje. Jsme součástí těch bank, které ho i testují. Potvrzuji, že se nestane něco technicky náročného, tak bychom mohli na začátku příštího roku toto platbu mít. Bude to fungovat tak, že vy ve vlastní aplikaci mobilní povolíte ty aplikace, aby četla telefonní čísla a pak jednoduše zvolíte telefonní číslo ze svého seznamu, na kterého to budete chtít zaplatit platbu nebo přijmout platbu. Ono to zní velmi jednoduše, ale je to i bezpečné? Určitě ano. Je to úplně stejné, protože vlastně ta clearingová banka je ČNB, ČNB to zpracuje. Česká národní banka to vlastně celý garantuje a je tím zprostředkovatelem. Čili proběhne tam komunikace mezi vaší bankou a systémem, který poběží v centrální bance, který vlastně řekne, jestli v určitém registru existuje záznam o tom, že tam je vaše telefonní číslo a že jste zvolila jako klientka dané banky, která se zapojí, protože to je důležité, jenom prostřednictvím bank bude možné se k této službě přihlásit. Takže tedy vaše číslo, když vám budu já chtít poslat peníze, je zaregistrováno a vrátí se vaší bance, mé bance se vrátí vaše číslo účtu a v zápětí proběhne vše úplně stejně jako v současné době, tedy ta transakce jako taková realizace bude probíhat mezi dvěma čísly účtu, ale ten identifikátor té platby bude původně telefonní číslo.
Já můžu jenom za Mastercard doplnit, že jsem samozřejmě nesmírně rád, že platba na telefonní číslo je nějaký krok k dalšímu rozvoji okamžitých plateb v České republice, že to je další ze zajímavých způsobů použití okamžitých plateb. Byť celá řada lidí si myslí, že okamžité platby jsou pro společnosti typu Mastercard s velkou konkurencí. Není tomu tak. Mastercard už se dávno nesoustředí jenom na platební karty, ale jsme právě velmi aktivní i v oblasti instantních plateb, kde kromě vlastní infrastruktury jsme schopni poskytnout například zabezpečení, pravidla, jako třeba možnost reklamace plateb a tak dále. Takže já jsem velmi rád, že to téma okamžitých plateb se popularizuje právě takovýmihle aktivitami a těším se, že to nebude v oblasti okamžitých plateb poslední slovo. Chápu to tady správně, alespoň co vyplývá z vašich odpovědí, že tam nevidíte vůbec žádná negativa? Opravdu ne? Platby na kontakt nikoliv. Nikoliv, jak jste teď říkala, platby na kontakt. My jsme začali, protože v rámci České bankovní asociace tento projekt vlastně koordinujeme, tak jsme začali s tím, že tedy tím kontaktním údajem by mělo být telefonní číslo, nicméně nic teoreticky nebrání budoucnu tomu, aby těch aliasů, těch způsobů toho, jak určíte toho příjemce té platby, aby jich bylo více, třeba e-mail nebo něco dalšího. Takže uvidíme, bude také záležet na tom, jak ta služba opravdu bude trhem přijata a nakolik se stane oblíbenou, aby tedy i no pro a banky čekáte, bylo. Já si myslím, že ano, protože není to, že bychom to vymýšleli jako první země třeba v Evropě. Podobné systémy existují v zahraničí a některé společnosti, které nabízejí své služby i v České republice, je v rámci těch společnosti, ale ne mezibankovně nabízejí. Čili já si myslím, že to budoucnost má a myslí si to taky tedy X Bank, které se do realizace toho projektu zapojily. A můžu dodat jenom aktuální informaci, že vlastně probíhají již ty testy, protože ta aplikace na straně centrální banky už je hotová. Čili banky už vlastně testovaly určitě právě bezpečné připojení a bezpečnou komunikaci a momentálně se připravují na ten krok testování té vlastní aplikace. Pane Černý, vy jste chtěl něco doplnit? Já jsem jenom chtěl potvrdit slova kolegu. Já skutečně v tomto segmentu žádnou nevýhodu nevidím, ba naopak, a je to právě tím, že zde je vhodně zvolený případ právě plateb mezi dvěma jednotlivci. To si myslím, že je naprosto skvělý bod, ve kterém začít ty instantní platby rozvíjet. Na rozdíl od plateb u obchodníků zde není nutné řešit celou řadu pravidel, speciálních případů, jako třeba to, kdy si mohu odnést zboží, jak ho mohu reklamovat. Takže skutečně žádné tyto nevýhody v oblasti plateb mezi dvěma jednotlivci nejsou, takže já si myslím, že to je naprosto jednoznačně zjednodušení existujícího platebního styku a já se na ně osobně těším. Možná, kdybych to ještě doplnila šířeji, jak platba na kontakt, tak třeba click to pay vlastně zpříjemňuje to, že si nemusíte pamatovat číslo na kartě anebo číslo účtu. My dneska měníme náš core systém, hlavní systém banky a budeme nabízet klientům, aby si mohli zvolit vlastní číslo účtu. Tak, aby bylo jednoduché, přehledné. Takže to je jako další možnost. Možná bych tady podpořila Michala Černého v tom, že naopak karta má potom ale výhodu toho, že když vám nedojde zboží, můžete tuto platbu reklamovat. Nevím, jestli jste to někdy zkusila, my to nabízíme společně a skutečně ta platba se vám vrátí, když vám to zboží nedojde. Mně vždycky zboží asi došlo, takže jsem nepotřebovala to ani kdyby vám nedošlo, tak vám nabízím podporu. Děkuju. Tomto. Já se jenom chtěla zeptat, proč se tato služba zavádí. Je to spíš kvůli stále zjednodušujícím se tendencím a nabízení většího komfortu směrem ke klientům, nebo se třeba i chybovalo v přepisech nejrůznějších čísel účtů a pak jste museli řešit následně reklamace? Jak to říkáte, je to pravda. Oba dva ty důvody jsou na místě. Ta uživatelská zkušenost toho, že tedy píšete, ano, dobře, když se překliknete o jedno čísílko, tak ten systém, tak jak je nastaven i dneska u čísla účtu, tak vás zarazí, že to číslo jste natypovala špatně, ta čísla jsou nějakým způsobem schráněna, ale to, že jste například dala špatný kód banky a ono to odchází tedy sice na existující číslo, ale někam jinam, těch je bohužel poměrně hodně, čili ta uživatelská přívětivost je tady
na místě a je to ten trend. A co se týče samotného spoplatnění služby, bude to dražší než všechny ostatní služby, které nabízí? To jsou jenom metody placení. To ne. A zastropování výše plateb bylo by v tomto okamžiku rozumné? Myslíte jako pro jednotlivé ty Ano, pro jednotlivé transakce. V rámci diskuzí okolo toho projektu tak bylo určité doporučení, aby to byly transakce spíše nižší, protože jsou to tedy transakce, předpokládáme, mezi dvěma lidmi, nicméně bude na jednotlivých bankách, aby se rozhodli, jestli takový strop chtějí zavést. Je to spíš bezpečnostní limit než limit technický? Chápu to správně, že to můžu přirovnat vlastně k placení kartou u obchodníka, že do 500 nemusím dávat PIN. Plus minus těchto těch relacích se pohybuje. V hodnotových relacích ano, ale vlastně i vy na kartě si zvolíte, jaký máte limit na placení na internetu, jaký máte limit na kartě. Je to všechno jen o úrovni vaší vnitřní bezpečnosti. Jak vy to vlastně jako vnímáte? Tak vám děkuji za tuhletu diskuzi a rovnou se s vámi rozloučím. Našimi hosty byli Michal Černý, ředitel Mastercard Česká a Slovenská republika. Děkuji vám. Děkuji za pozvání. Jitka Haubová, členka představenstva Komerční banky, i vám děkuji. Děkuji, velmi mě to bavilo. A Tomáš Hládek, expert na platební styk České bankovní asociace. Děkuji i vám. Také děkuji za spolupráci. Tolik tedy dnešní fokus České bankovní asociace o platbách nejenom domácích, ale také zahraničních, tak, abychom si i my co nejvíce usnadnili a zpříjemnili letní cestování. A novinky nečekají jenom platby elektronické, ale i ty hotovostní. V Česku totiž přestávají platit některé bankovky, a to už za několik dní. Není třeba ale panikařit, vyměnit si je lidé můžou kdykoliv. Výměna je totiž časově neomezená. Poznáte je tak, že mají ještě tenký vertikální stříbrný proužek. To už byla opravdu poslední informace ode mě. Mějte se hezké a krásné léto.